Davide, jak si užíváte svůj první mistrovský titul? Jo, je to skvělý, nezapomenutelný vzpomínky, byť bych asi byl radši, kdybych je mohl strávit na hřišti, no. Úplně ten vývoj toho zápasu tomu nenasvědčoval, protože je to derby ke všemu ještě a snad přijde ještě ten čas, ale teďka se to užíváme, je to super. Vy jste se na podzim smolně nadlouho zranil, jak jste potom na jaře kousal ty zápasy, kdy Slavie ztrácela body? Bylo to těžký, prostě odešli tři kluci, kteří byli naše stavební kameny našeho týmu, jak kabině, tak na hřišti, bylo to složitý, ale naštěstí nám nějak ta, nebo je to asi blbě řečený, ale ta pauza, že jsme se dali nějak dohromady a pak kluci, bych jim chtěl poděkovat, že vlastně můžu prožít, i když ne na tom hřišti, tak i to mimo, že to je tak hezký. No. Vy jste v létě přišel jako náhrada za Michela Angadea a Simona Deliho, což byl těžký úkol, ale fanoušci si vás zamilovali. Hráči, spoluhráči vás mají rádi. Jste sám překvapený, jak to všechno se sešlo? No asi nevím, nějak to neřeším, prostě užívám si to, baví nás to a nevím, možná potom mi to třeba dojde, co se stalo, co ne, ale teď si to chci hlavně užít. Poslední věc, co váš zdravotní stav, vaše koleno, jaké to je fáze? Jo, tak teďka to v té fázi, že asi i pro mě hlavně, abych vyběhl na tu trávu, ale bohužel tomu tak nějak to nějak nenasvědčuje, radši jsme to nechali bejt a půjdu do toho do příští sezóny. 100% zdrav do letní přípravy. Jdeme do toho. Díky moc za rozhovor. Taky, díky. Slavy. Ahoj.